Naše stará škola slaví 120. výročí a my jsme se rozhodli, že se sejdeme s naším pamětníkem a kronikářem panem Vízou, který o této škole ví téměř vše. Škola prošla mnohými rekonstrukcemi, rozhodně je významnou a zajímavou budovou naší obce, o které by mělo Česko něco vědět. Jak vlastně vypadala škola před 120 lety? Tak před 120 lety škola už byla tato, kde dneska sedíme, ale předtím už škola jednoduchá v Rohaci byla. Bylo to v Rohaci na části Přívoz, kde to byla jednoduchá stavba s jednoduchými okny, doškovou střechou a dokonce v některých kronikách se uvádí, že dveře nebyly a že se procházelo jenom otvorem ve zdi. V tom roce 1896 patřil Rohatec pod panství strážnické a sehnali peníze, hrabě Vákny zdal část dal tehdejší cukrovar, který už byl v Rohaci postavený a stavila se škola. 1896 byla otevřená a měla 4 třídy. Během času se škola modernizovala. Začátky byly velice těžké. Sociální zařízení bylo velice jednoduché. Záchody byly směrem do dvora s žumpou, protože voda nebyla. Voda na splachování i na umývání se musela nosit od obecní pumpy. Školy byly tehdy v Rohaci dvě. Jedna byla zdejší budova a jedna byla na kolonii, kterou založil zakladatel cukrovaru a byla to škola německá. Tato škola trvala až do roku 1918, do skončení první světové války, pak se počeštila, vzali ju, zakoupili ji obecní úřad a zřídili jste dvoutřídní školu obecnou českou. Až teprve větší modernizace nastala po roce 1945, kdy se pomocí rodičů a přátel školy sehnali finanční prostředky, zavedla se do školy voda pro sociální zařízení. Topení bylo velmi jednoduché, byly kamna v rohu místnosti nebo byly uprostřed místnosti a pan školník ráno přinesl uhlí a celý den se topilo. Takto školy fungovaly téměř až do roku 1953 a v té době se stala tato škola školou s 9 postupnými ročníky a tím teda nastal větší počet žáků a bylo nutno školu nějak rozšířit. Proto se učilo i v jiných budovách. V roce 2004 se postavila nová škola, ve které se vyučuje dodnes. V čem bylo vyučování jiné a co říkat na dnešní moderní výuku? No, vyučování si myslím, že bylo v dřívější době takové rodinného typu. Škola to bylo něco, kam se děti strašně těšily. Přišli do školy, přivítal je pan učitel, celou dobu vyučování byl s nimi ve třídě, přestávky byly 10-minutové, děti si přinesli do školy svačinku zabalenou v papíru, v 10 hodin si všichni zasedli do lavic a svačili. Lavice byly dřevěné, celé spojené, vždycky byly dvě sedátka s opěrátkem, byly zhotovené z borového dřeva. Nahoře byl stolík, který se posunoval, deska posunovací,
a při vysunutí byl uprostřed kalamář. To byla taková skleněná mistička, kam se nalýval ingoust a psalo se tehdy pérem. Pérem se začalo samozřejmě psat děti až koncem prvního postupného ročníku. A psalo se pérem a nasazovala se špica, byla kovová do držátka. Namočil se inkou do kalamáře a psalo se do písánky. Zajímavé bylo, že některé děti chodili do školy v kroji, jiní v městském oblečení, většinou chlapci chodili po celý rok v krátkých kalhotech, ale měli punčochy a boty kožené. Hlavní předmět bylo psaní. Tak jak už jsem předeslal, že se psalo pérem, tak ze začátku v první třídě nosili děti do školy tabulku. Byla to taková orámovaná tabulka malého formátu, zhotovená z břidlice, v pozdější době už byla papírová, potáhnutá pevnou fólií černou a na ně se psalo. První učebnici byly poupata, která měla na první stránce obrázky, kde se učili děti poznávat, co na tom obrázku je, a učili se první slova. Třeba na tom to bylo: zajíc seče otavu, liška pohrabuje, komár na vůz nakládá, muška se šlapuje, koní potahuje. Váš tatínek i vaše maminka byli řídící učitele. Jaké máte na ně a na školu vzpomínky? Já jsem začal chodit do první třídy v roce 1942 a tehdy byl už tatínek tady v Rohaci řídícím učitelem, tehdy se ředitelovi školy říkalo řídící učitel. A maminka učila v Rohaci v kolonii. Tatínek byl velice střícný člověk, měl rád děti a já si nepamatuju, že by někdy nějak se vzrušil, i když kolikrát musel řešit s dětmi různé, jak se říká, chlapecké lumpárny. Tatínek hrál na housle. A na mě velice působilo, že ráno začínal vyučování tím, že přinesl housle a děcka si museli stoupnout a on učil písničky jednoduché. Ovčáci, štveráci, pec nám spadla a podobně. Takové jedno on jim hrál a děcka zpívali. Učili se zpívat. To byly první dětské kroužky ve škole. A co říkáte na to, jak vlastně škola vypadá dneska? No, škola byla vždycky takové místo, kde se odehrávaly kulturní záležitosti i sociální záležitosti. Stará budova stále má své využití, byla opravená a stále mají Rohačané a hlavně děti kam chodit, protože z této budovy se stalo takové centrum všeho dění v Rohaci. Jsou zde klubovny, je zde škola hudební výchovy, je zde krásná moderní knihovna. Takže stará budova, i když už nevyhovala, dneska se stala skutečně význačným obecním centrem všeho dění. This is waterfall of human tales. Just a piece of good luck is all that we claim. But I'm told by a friend it's more than show, just as clear as the sky.